byście wybrali? Co? Vanessa, Martine. Aha, tak to už měl Patrik, tak to musíme rád. Kde to ti poznávalo? Co to poznávalo? Výborně, ty jsi dobrá. Péďa, tak je to krásně poznávalo. Teď to poznávalo. Je to jí. Jo. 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 Jo.
běžet nohu a bude bližovat to. A hlavně je to bližo. Motorek nepadne na nohu. Sedmdesát osm. 90. A paní už šla domů. Devadesát sedm. Co to není pro mě, to je pro mě.